Řáci hada na prsa. Jsou malý háďaka. Teď už bohužel. Pěkně nám vyrostí. Jsi tam hrát dvojba? Určitě. Máte ten návod. Už to propotí. Propotíte. Já pro vás mám ještě smrtelný šok, že jsem maturovala z matiky. A ty jsi odmaturovala. A jak za tři. To je dobrá. Dobrá, je dobrá. Já vám dík. Jsem ráda, že jste mě pozvali. Byli jste moje posledníci, a další už jsem se nevzala, další už se nevezmu. Takže vždycky říkám ti moji. Vysíte mě tam. Doufám. Na zdi vysíte vedle stolu teda, jako. I fakt, že jsme si jediná třída, co dělala dvě tohle. No, asi jo. A byla bych ráda, to jsou tady ty experti, Pavel to nevyběhl, že? Ten to nevyběhl. Pavel tady je.